A kdybych ten OnlyFans měl ten starý, tak už teďko vlastně, už ani, myslím si, že stand nemusí natáčet. Přemýšlela si nad tím, jak to řekneš jednou svému dítěti, dítěti že si dělala, no už se jako na to připravena. Dokážou být dva lidi spolu celý život s tím, aby ani jeden, ani jednou nezahnul. Že když za tobou přijde a řekne ti, že chce trojku a abys byli jako by dva fréři na tebe, tak co mu na to řekneš? A bylo nějaký natáčení, který jsi fakt užila, že ti to bylo vyloženě příjemný, že prostě to bylo fakt sex jako vyloženě? Tohle nebude na Instagramu, že? <laughs> ne, zároveň a vyvolává otázku, mimochodem otázku, kterou já řeším celý život, ale jakože fakt ji řeším obecně. A dokázal bys si představit i v osobním životě sex s holkou, nebo ne? Bylo tvoje poprvé s holkou až na kameru, nebo ještě předtím? Kolik nejvíc peněz ti nabídli za escort? Ahoj, já vás vítám u dalšího podcastu Tělo na tělo společně s Eričkem. A Natálkou hezké vždycky, že? Jsme dobrý. Krásný. Ba, ba, ba. A sledujte naše Hero Hero, protože tam vychází podcasty o dva týdny dopředu a bonusová část má přes hodinu. A je to prostě... West Coast. <laughs> Takže na Hero Hero se můžete dozvědět, jak se Hanička dostala do Superstar, proč jí rodina nepodporovala ve zpívání, jak to bylo v Superstar, když se Rika a Jára Olach opily, čím Rika vyhrožovala Járově a proč si má dávat pozor, kdo ji obvinil, že spí s producentem, jaká je pravda v bífu s Daisy Lee, proč už Daisy nechce ve svém životě, je možné mít v pornu kamarády, z koho se jí zvedl žaludek, když s ním spala? Jak probíhalo, když točila se svým přítelem předtím, než spolu byli? Jaký bylo první lesbické natáčení a proč to video vedla druhá holka? Jak by měla vypadat trojka s jejím přítelem a někým dalším, pokud by na to došlo? Dovedu si já nebo Natálka představit trojku ve vztahu? Jak se řekne dítěti, že točíte porno a jak Hanice třeba nabídly 400 tisíc za jednu noc? To vše a mnohem více dozvíte na našem Hero Hero West Coast. Hanička Žurbanová, ale já se Rika Fejn, hostem dalšího dílu tělo na tělo podcastu. Ahoj. Ahoj, ahoj. Teď Teď než co? začneme, tak ti chci říct, že jsi fakt krásná. Je, no. Nádherná. To říká tady, <laughs> <Okay>. <laughs> ale ne, je fakt, že pro mě Děkuju. je to dneska hodně příjemný být v obložení dvou krásných slečen. No, Sto užívám? <laughs> Jaká byla cesta sem vůbec? Hele, náročná, protože je šílený horko mm -hmm. a já to nedávám takový, ještě v takovém stavu, prostě je to mazec. Řídíš vůbec nebo neřídíš vlastně? Ne. Neřídíš, takže si, mm -hmm. oh, a počkej, bydlíte v Praze teďka nebo ne? Jo, v Praze, no. Jsi odstěhovaná už, mm -hmm. jak dlouho žiješ v Praze vůbec? Rok, no už to bude vlastně přes rok, no já jsem Při. žila sama. Uh, z půl roku a pak samozřejmě jako s, že přítelem žijeme v domečku, tak to je dobré, že mám bazén a jako je to všechno v pohodě, ale jako je to, je to náročný. <laughs> a kde jsi bydlela, odkud jsi? Kde jsi se narodila? Louny, já jsem se narodila v Žadci. Mm. Byla jsem v Lounech a potom jsem šla sem do Prahy, no. Spokojená? Spokojená, tak samozřejmě přijde holka z malého města, tak jako jasně, že, že je to pro ní strašně velký šok. To je jako maze, co se tady v Praze děje, no, ale zvládla jsem to. A strhla tě někdy Praha? Že od té doby třeba, co se zvod tak já nevím, bylo pro tebe těžší odolat, já nevím, mejdanům, nočnímu životu a tak dále, že každý, kdo buď žije v Praze od narození nebo se tam přestěhoval, tak se jako aspoň na chvilku nechal zlákat nějakým jako tímhle tím divokým životem. No, takže já když jsem se přestěhoval do Prahy, takže já jsem si musela samozřejmě odbytu prostě všechno dělat sama. Takže já jsem Uh, si plánovala, že uh, moje první večeře bude, že si jdeme nějaký dobrý krevety a všechno. No a spala jsem samozřejmě na modraci a jedla jsem paštěku s jo. A ten den, ten den uh, jsem samozřejmě šla na party, protože říkám, hele, prostě kašlu na to, potřebuji vypnout. No jen se z party jsem šla do práce, z práce na party a takhle jsem to jako tahala třeba No, takový dobrý jako měsíc, Tejkra. což jako je to mazestno. Takže Praha mě, spíš ten kolektiv, co jsem si udělal okolo sebe, víš, že to je, trošku jako náračnostní pro holku, vlastně, která jako vůbec nic takového nezná. A teď ti porají toto, toto, toto to, a teď jako si to všechno zkoušíš a no já jsem se z toho dostala jako strašně rychle. Jako já jsem během toho měsíce prostě úplně jako... Jsem ty jsi jak kdyby vyzkoušela všechno jo, ano, a pak se zase se jo, všem Jo, ano, přesně, přesně. Začala jsem pracovala, začala jsem se normálně jako na kurzy angličtiny chodit a všechno, no a co musím zaklopat, že v pohodě, že jsem jako to, toho nepadla úplně, no. To tak justině. to měla ales takhle každý, ne, když přijel takhle do Prahy. Já jsem v Praze narodil, jsi takže jen jen. já jsem se nechal zkazit už od malého, jako, že u mě, <laughs> u mě to se spíš jako vykupu z, z těch problémů. Ale to, co mě hrozně zajímá, když říká, že se přijela do Prahy, z malého města, během toho měsíce si vyzkoušela nějaký mejdan, tak tím, co děláš za práci, kolem jakých lidí se pohybuješ a tak dále, má, cítíš ty nástrahy toho jako divokýho života, ať už to jsou mejdany, já nevím, jestli to můžou být, vlastně ani nevím, jak ty se stavíš dám, jestli si je brala, nebrala, Sám jestli třeba, si to říkáš, neříkáš. Jsem to neříkáš. vyzkoušela, okay, vyzkoušela as... jsem to a jako ten mazec pro mě to jako vůbec není. Mě naopak, já, ty lidi, když to samozřejmě dají, tak jsou prostě takový jako povolnější, uh -huh. že? A já nevypnu mozek a já takhle sedím, prostě jsem úplně naštvaná a potřebuji domů. <laughs> já prostě musím být jako by sama, takže já jsem si to vyzkoušela a dobrý už prostě jako vůbec vůbec, jakože mm. chápeš to, respektuješ to, že někdo bere, ale ty sama nejsi jako s tím to OK, jako že byste to brala. Tak Je to tvůj život, že pokud budeš brát drogy, ale um, jako respektuju to, ale nepotřebuju v tom dění být úplně. kolik letech jsi to vyzkoušela? To bylo 18, když jsi se přestěhovala do Prahy? Uh, bylo mi no začátek 19, no. Mm -hmm. takhle, takhle, mi nějak jako... Teď ti kolik vlastně? Bylo 20 mi bude teď. Teď ti bude 20, kolikátýho? 18. A kterýho měsíce? Listopadu. Hezky. Tak kde seš? Nebo střelec. Já se v tom vůbec nevyznám. Štír střelec, je to jistý, já to mám na etí hrozně. no tak možná... Ty jo, já nevím, jestli to dostali. dostali. Zpátky ale k normálnímu otázka. Jsem se zapotila tady. Mimochodem, pro ty, co to nevěděj, tak jo, tady je obrovský vedro. Dneska je, je, je dneska, je to extrém. Je to, je to lepší počasí, tak je to. Já se že to země na konci dílu bude jako up, když jsme byli na kardiu třeba někde. <laughs> Mimochodem, k těm otázkám, <laughs> uh, myslíš si, že v Praze už zůstaneš, i kdyby jenom třeba někde na kraji v nějakém tom domečku, jakože tě Praha, no, se ti Praha natolik zalíbila, anebo spíš se budeš chtít jednou třeba na starý kolena vrátit zpátky jako do své domoviny? Ježíš vrátit to vůbec. Nemáš to tam ne, ráda? Ne, um, tak jako já si myslím, že s tím jako partnerem doufám, může stát cokoliv, ale doufám, že spolu zůstaneme, když teďka prostě spolu budeme mít Minko a prostě všechno a budeme si stavět jako svůj baráček, tak... Uh, ty Praze zůstanu prostě, víš to, to zase nejde se vrátit zpátky, to by byl zase strašně velký šok prostě. K miminku mimochodem gratulujeme. Ano, to je velká událost. K tomu se ještě dostaneme určitě. A jak se vůbec poznala se svým partnerem? No v práci. Jakože na scéně přímo? že jste měli jako spolu job job, anebo jenom skrz to, že třeba, nevím, já nevím, jestli existují nějaké místa třeba pro produkci a točí se tam třeba víc věcí najednou, nebo se tam setkávají ty lidi? No hele, vlastně to bylo takový komplikovaný, tak my jsme jako, já jsem herečka, on herec, že tak samozřejmě viděli jsme o sobě, pracovali jsme spolu, ale to bylo takový, že dobrý, tak o, skončilo za a každý jsme si šel prostě svojí cestou, že vlastně mě vůbec jako nezajímal a já jsem nezajímala jeho. To vlastně ani jako nebyl úplně můj typ. Já si myslím, že já jako jeho úplně taky Jaký ne? je tvůj typ? No, teďko už se to právě změnilo, díky tomu, že samozřejmě, samozřejmě, že teď řeknu, že to je on. že to jako strašně líbí, protože jsem tam milovaná a přijde mi to úplně jako nejvíc sexy. Dřív to bylo prostě strašně svalnatý a jako pocitovaný a snědý jako chlape. Teď si myslím, že jako úplně by asi jako už to neuspěli. neuspěli. no. A Erik. <laughs> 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 no, ale je hrozně hezký, že jsi ve fázi zamilovanosti. Ještě hlavně furt, jak dlouho jste spolu, jste spolu trošku díl, ne? Jakože není to jako měsíc třeba, ne? Nebo? Ne Půl už rok jste spolu, rok, no. A celou dobu je to furt jako hezký. Jo. jo. jako je. Tak jako jasně, že někdo se nějaký bouřky, to je všude prostě úplně, to bez toho by to asi nešlo, ale nikdy to nebylo nic super vážného, spíš jako ta moje žádlivost. Teď jsem se chtěla zeptat, on pořád točí, ty už netočíš Já a jsem... on stále natáčí videa? No tak víš je to, je to pro, holka je to úplně něco jiného, aby mm -hmm. točila, když je zamilovaná a má fréra. Já toho fréra respektu. takže samozřejmě, že jsem i hned prostě přestala točit s někým jiným, třeba jsem jenom s ním, a nebo jenom s holkama. Protože se mu samozřejmě nevadilo a jako já taky z toho prostě nemám úplně nějaký jako dobrý pocit. A točíš teda furt? Akorát ne, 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 už ne. Už ani s těma holkama netočíš teda? Mm, už ani, z, tak já jsem tě odná, takže nemůžu točit už <sík> s holkama ani. De, to je dobře, že to nakous, nakousáváš, protože samozřejmě jsem viděl miliardu jako možností toho, že jak se dá mít sex při čem všem a s kým všem A samozřejmě jsem zaregistroval, že existují jakoby i Jasně, že by to šlo, protože taky nám úplně velký bříško, ale teď si vím, že sice máš uh, testy platnosti 14 dní. Ale různé bakterie a všechno, hmm. to prostě nemůžeš jako Takže jako by to lidi to dělají, ale ty osobně to nechceš dělat kvůli jako ochraně toho dítěte. No, Jasně, to že jo. I prostě okay. teď jako se stan do dušovou natáčí, musíme spát s kondomem, protože já to nebudu riskovat, že hmm. nějaká jako, nějaký plazmy nebo nějaký bakterie se tam udělají a já bych o to děcko třeba jako přišla, nebo něco se nedej Bůh jako stalo. Což nestojí Může samozřejmě se stát za ten risk. No A žádlíš na něho, hádáte se kvůli tomu často? No. Jo, jo. <laughs> Já bych hrozně žádná. <laughs> Hele, víš co, jak v tom dění nejsi, jak si odeš, jak jsem prostě odešla, tak to je takový to, že nevím, co se tam děje a se náhodou ta holka po něm třeba nejde, protože já, já, jsem si vždycky říkala, že já tomu chlapovi věřím, ale těm holkám ne. Od té doby, si chodím k té terapeuci, tak je to vlastně úplně, jako jsem si říkala, ty si pravda, že jsi takhle myslela, protože ty nevěříš tomu chlapovi, ne těm holkám v tu chvilku. Ty holky jsou takový, že uh, třeba korty rusky, jo, on je rusák, takže samozřejmě, že spolu povídají. Jenže já tomu rozumím. To ještě, teď už to bude vědět. Já samozřejmě, já jsem se jako neučila, uh, já všechno prostě vnímám, všechno rozumím, ale nemám odpovídat. Takže já slyším prostě, jak se spolu třeba mluví, nebo jak ta holka se na něj jako usmívá a flirtuje. A samozřejmě, že teď jsem byla na té produkci s ním, já jsem teda netočila, byla jsem spolu v Budapešti a tam byla holka. Ruska, která samozřejmě prostě úplně do něj jako takhle jela a prostě já jsem měla takový nervy, já říkám, říkám jí tady chytnu za tu kubu, <lík> říká její no já jsem měla fakt strašně nervy, teď máš stěhodná, takže máš emoce, jsi prostě úplně jako psychicky jako uh, v průběhu rozhozená, prostě. rozhozená, teď vidíš, že tvůj frér prostě uh, tam něco dělá s někým jiným, i když víš, že to je práce. Vidíš tu holku. A on přímo s ní točil, že jako ta holka, co ho balila, vlastně i mimo scény, tak to byla přímo holka, co s ním točila ty scény. Jo, tak jasně, že logicky prostě, když spolu už toto mají, tak. Tak vidíš samotnáně... nějaké jako propojení minimálně prostě na oko. Tě, no, a ty jsi tě to, jsi to prostě sledovala, bouchala. jak natáčeli? Ne, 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 to ne, tak já jsem byla někde jinde, já jsem okay. pracovala <laughs> uh, na počítači, ale jako vnímáš to, co se tam děje, mm -hmm. cítíš to, cože mazec. A jak jste to vyřešili s tou holkou? Nějak si jako konfrontovala a... No nic jsem i... nemohla nic říkat, protože byli jsme na produkci a nemůžu dělat zle. Hmm. Kor, tomu jako mi chlapovi, že? Aby ho pak jako nevzali. Takže ta holka ke mně pak přišla, podala mi ruku, objala mě a říká bye. A já opět jsem se držela a říkám... Je? <laughs> Ještě s <vým> temperamentem gigantským. <laughs> to je, to je mazet, <laughs> <jo>. Já bych jí <laughs> bombu. Ty jsi na půl Romka. Jo. Se mnou. Okay. Uh -huh. A seš přímo na půl, že jeden rodič je... Uh, jo, můj tata je cigan, máme. Svědská. cigán, máme... Čestokrvný cigán. Světská, jo? Je no. Já myslím, že je češka? Ne, ne, ne. Aha. A vz nějaký jako rodiny takhle nějaký jako známý, jako že to je nějak propojený, anebo jenom prostě jako světská? No tak uh, táty, ne. Dědy brácha, mm -hmm. nebo dědy bratrané, ne, co má Humberto. Teď jako uh, Janečkové, že a okay. prostě jako prostě všichni, kamkoliv jdeš. tady, a, No, tak prostě všichni jako se znají. Jako já jsem nemohla ani na Matějskou, protože to jsem prošla. A všichni prostě věděli. Prostě ty lupy, lů... ty... K... Oh, ježiš, pardon, to jsem... Ne, to jako, tady, jako, tady, že... tady, se že <laughs> je to dobrý. <laughs> no, takže jako to je mazec. A oni se teda distancují od tebe, jo? Tahle ta část rodiny, jakože... Nechtěj... tak já se nedivím, tak samozřejmě, že asi jako ano. Právě na to jsem se chtěla zeptat, když seš na půl Romka a prostě Romové to berou jinak. To nebo jako holky, které to dělají. Je, je fakt, že u cigánů, nebo jako... Mně přijde, že v, ať už jsou cigáni z jakýkoliv části světa, ať už se znají navzájem, nebo jak mají hrozně moc věcí podobných a vlastně se ani neví pořádně, proč, že hmm. nemáš, jak si to předat, že my nemáme vlastní stát, nějakou národní knihovnu nebo něco, že jo. Ale přijde mi, že u všech cigánů to je tak, že... Uh, my jsme takový trošku, nechci, že muslimové, protože to s vírou nemá nic společného, ale s těma pravidlama islámu, co se týče schovávání, frajerek, mm. žádlivost, jo, to jo, tak ale... může, že máme hrozně podobný. Jako no to je pravda, ale teď si vím, že mě pak bude vyhrožovat nějaká uh, jako cigánka, kterou pak najdeš na eskortní agentuře mm. někde. A ani nemusí eskort stačí, přesně co dělá o když se opět. Přesně to je tak. Jako... A jako mě začnou psát, že uh, právě to já jsem my jsme nechtěli dávat že jsem těhotná a on se nějak prostě dalo ven. My jsme se teda ještě jako nedali na svůj Instagram, ani nebudeme dávat vůbec. Prostě je to venku a oni mi začali proklínat ani to nenařezení děcko. A já si to říkám, je extrém. cigáni jsou tak hnusný, tak zlí, hmm. že já prostě já ani prostě nebudu říkat třeba v kolikáty měsíce nebo něco hmm. takového, protože ty jsou tak zlí lidi. A to by si neřekl právě o cigánů, který, který jako... Byli to i cigáni, který jsi znala třeba? jasně, že jo. A pak mi píšou, nemáš na A já si říkám, <laughs> a Fakt, a já si říkám, že co, oni mají hlavě úplně ano, nebo já to nechápu. <sýkeli> to, co děláš, je samozřejmě extrémně kontroverzní práce, která Někde. může ve strašně moc lidech a asi možná i nějakým způsobem právě vyvolávat nějakou jako špatnou reakci, ale tak či tak je to tvoje rozhodnutí, musí ho respektovat. A pokud ty nikomu neubližuješ? Proč, proč by, proč by, proč by jako ti měli za to hroti? Jako můžou tě nemít rádi. Teoreticky není to rozhodně správně, vůbec to neschválu, protože je to jako absolutní blbost, ale můžou ti i dejme tomu nadávat, ale třeba to dítě. Tak za tady to bych jako... Já jsem řekla, že já bych dokázala zabít i jako kohokoliv za to, kdo by prostě jako něco řekl, Na rodinu se no. prostě nešahá. Na rodinu no, se jasný, nešahá prostě. To... Jasně, je to, je to fakt hnusný, no. Takže to okolí tě odsoudilo a co rodina na to? Když se to dozvěděli, když jsi jim to řekla? Nebo řekla jsi jim to? No, to bylo tak, že já jsem vlastně uh, bydlela jako by no u mámy, nebo máma tam nebydlela, ale přes jako za náma prostě šla. A já jsem měla smlouvu uh, z natáčení uh, v šuplíku v spodním prádle samozřejmě. No a já jsem byla tady na natáčení a máma mi najednou strašně vyvolává a já, no, tak to je, tak už je to tady, prostě ona to našla. No a jsem vždy, že vola už se mu nevracej, prostě. A já, a, já jí prostě říkala, že mami, takhle to není, to prostě je úplně jako omyl, to jako není mé smlouva, to je prostě nějaká <laughs> úplně kravina. Jenže se ten den vyšel public agent ne. za 15 minut, za 15 minut, to bylo úplně všude, ale jako extrémně všude. Takže já ten den jsem se už ani nevrátila domů, já jsem se zaplatila na měsíc hotel, s tím, že já jsem tam ani ten měsíc nebyla a hned čtvrtý den jsem se našla bydlení na Žižkově, jedna káka za 25 tisíc. Jo, já jsem to prostě musela dát. No a takhle, takhle to bylo, no. Takže, Takže máma samozřejmě... Takže rychlej soud od mámy, bez jakýkoliv šance šíleně. na vysvětlení. Mm -hmm. Katastrofa. Do teďka je to takhle? Že máte jako chladný vztah? Ne, teď už v pohodě, no. Naštěstí tak samozřejmě, že jako nemůžeme se bavit o práci nebo něco takového, respektuje i to, že standa... Um, to dělá taky? To dělá taky, ale teď je to v pohodě, no, ale byl to, byl to jako... A trvalo to dlouho, než jste přišli s mámou na společnou řeč? Dlouho, protože máma dělala samozřejmě ve škole, uh, výdelně dělá a ty děcka jako... Základka nebo střední? Na základce, okay. ale ty děcka tam stejně pouští, jenže oni nechápou to nebo nechápali, že uh, na mě ten tlak byl úplně největší, protože já chápu, že nemám, byly prostě hnusný, nebo že vlastně z to jako nelehce poslouchalo, jenže když máma do mě jela bomby, moje ségra, můj táta, celá moje rodina, ještě ty lidi, ty jsi byla v Praze úplně prostě sama, tak to byl mazet. To bylo fakt strašně těžké. Jako můžu si znovu no, můžu, prostě se to stalo. Jako, já o, určitě nebudu nikdy toho litovat, nebo možná třeba jednou, jo. Díky tomu jsem poznala mýho chlapa, díky tomu prostě můžu mít otevřený dveře i zavřený někde, ale co, jako prostě život dál, no. Jsi teďka šťastná? Jsem. Moc. Pak není o čem, jako to je to štěstí. Hrozně moc lidí si myslí, že štěstí najde v takovém tom klasickém vzorci. Škola, práce, uh -huh. děti. Takový to klasický kliše, co mají všichni. Ale spousta lidí se třeba, i když jsou úspěšní v tady tom kliše vzorci, tak nejsou šťastní. Pak je otázka, co chceš. Být no šťastná, anebo splňovat předpoklady ostatních. Hmm. Nebo předpoklady nároky. Nároky ostatní Tak. A s uh, tou rodinou, tak uh, říkala, že mámka to teda přijala strašně špatně vím, že ty nejsi úplně jako ideální právě rodiny, že taky tam jste měli nějaký jako problémy, nebyla to funkční rodina, je to tak, tak táta a tedy, jak se k tomu postavili, byli všichni jako hned v rotu, dostávala se jako obrovskou bídu, snažil se to někdo aspoň trošku pochopit? No samozřejmě, že od táty rodina, že změň si jméno prostě a úplně do mě jeli. Katastrofa bomby, já si říkám, že ty vy jste se o mě v životě nezajímali a teď jako do mě pojedete takový jako takový pecky. A můj táta, Uh, můj táta, doslechla jsem si, že můj táta mě začal extrémně nadávat z různých jako zdrojů, no a pak mi volá a říká Počkej, na je... nadávat z různých zdrojů? jakože že ti někdo říkal, že tvůj táta Ano, ano, přesně spadně. tak. A najednou mi potom volá a říká, je ja, Haničko, tak jak se máš? A já říkám, no dobrý tati, říkám, co ty? A já už jsem hned viděla, o co go. Jde, co chce. Ano. A <laughs> on že, no tak když se, kdy se můžeme vidět? A já říkám, tati, jako co mě chceš? Jako po nějakých jako 15 letech se si se mnou vidět? A on víš, jak potřeboval půjčit peníze a takhle. A já si říkám, že jak musíš být úbohý, že od své dcery potřebuješ prachy, když si životě nic nedal vy jste vůbec spolu nevyrůstali, on nebyl jako s váma od malička? Tak on utekl jestli, když mu bylo třeba pět. OK. A teď se vím, že jako máma ho prosila, že nám dá něco na Vánoce třeba, jako když jsme byli malí, a on ti přinesl papírový čepice. Cože? No, vytvořil nějaký papírový čepice, si pamatuju doteď. My mám ho schodit ze schodu úplně. Kdybych ho schodil taky, tak jako a přinesl ještě hranolky, a jako prostě zamražený hranolky pitlík. A to nám prostě dál, jo. Máma to pod něm samozřejmě hodila a jako. A táta byl jako uh, ten typ člověka, co se jenom vykašal na rodinu, nebo to mělo i nějaký background, jako že třeba, nevím, bral drogy, byl kriminálník, nebo pro... co ho vedlo no k tomu, tak, že se tak vykašal na rodinu? No, on se, já vlastně ani nevím, co tam doopravdy jako bylo. On se prostě, um, no, měl nějaký jako s naší sousedkou prej, nebo něco takového, jo, máma ho jako vyhodila samozřejmě, on se nikam jako dal pryč potom prostě bylo v televizi, jak úplně jako podvádí jako lidi a okrádá a všechno. My jsme museli jít uh, ze školy, co jsme byli na základce na jinou, protože tam se nám úplně všichni smáli. No a pak jako seděl, no, pak ho pustili na tu amnestii, co kdysi okay, byla. od klouze, myslím. No. Že... A ta no. nám samozřejmě musel platit nějaké jako alimenty, že když máma ještě byla samoživitelka, prostě chodila do různých prací a jako my jsme neměli pořádně nic, potom to jako přestalo, protože pokud se na to úplně jako vysral, no a teď jako nevím, mu konec. Jako... A on se v poz, podstatě vozval jenom v té době, kdy najednou chtěl jako půjčit no. peníze a od té doby zase ne. nic. Ano, přesně tak. Předpokládám, že z mu nepůjčila. jasně, že ne. Hezky, hezky. Tady už tý málo kdo se umí postavit tak uh, takhle nějaký autoritě v rodině. To je... A já má za to, že fakt každý host, který tady byl, tak uh, měl problém s rodiči. Jo. A, neměl hezké a všechno to jsou mimochodem kontroverzní holky, které můžou být jako z hodně míst, třeba hodně i nenávěděný a za mě je hodně krát nepochopený. Mm -hmm. Že v finále ani jeden ten člověk, co tu byl, anebo ty, co přijou, tak nikdo z nich reálně, a ti lidi mají nebo nemají rádi, reálně nikdo Nebolo z nich nikomu jako neublížil mm -hmm. Že by jako přišel no, a nevím, jasně. topl by ještě tam řece, nevím, prostě jako Chápeš, no. jako že je no. hustý. Hmm. A řekl jsi, že máš ségru mm -hmm. a ráchu mm -hmm. Máš dva sourozence teda. Ano. A jsou mladší, starší? Se je 15, Brachovi 11. Ok, takže oba dva mladší. Mm -hmm. A ti jsou obeznámeni s tvojí jako situací, co se kolem tebe děje, co děláš za práci Mě, a tak dále? Jasný, jo, tak ale Segra to bylo úplně to samé. Víš, je 11 a ona samozřejmě nejdřív nenávidím tě a potom jako jsme se měli rádi. Ale tak to je Segra, to budeš a byla s tebou celý život. To budeš úplně jinak, než když ti zavolá táta. Mm -hmm. Takže m, samozřejmě, že to bylo pro ně těžké, protože prostě... Že, Ve škole hlavně se Jasně, i pro ní prostě bylo to náročné, když to všichni posílali, nebo máma, když šla prostě a fakt jí jako ty videa málem jako strkali před nos, jako podívej se, to je tvé dcera. To je krása. A se no. ségrou se teda bavíte, jako že máte nějaký vztah? Jako... Jo, bavíme jako s mámou i se ségrou, ale víš so, furt to je prostě takový, že cítíš, že to není úplně jako kompletní, víš nebo že vlastně už se tam jako něco stalo, jako že tam jsou nějaký jako rány v tom vlastně vztahu, který jste vy měli. A brácha, když moje je jedenáct, tak ten musí jako úplně jinak to vnímat celý, ne? Že ten podle mě nemá jako možnost ani vidět no, celou tu No, ten se to nebo vlastně ten možná ani jako neví, A jako neví, no. Ale ten je v pohodě, dělá, jako, že? že neví. Já ten, si myslím, nebo že možná, nebo jsi, že v jedenácti už to? Mám mladšího bráchu, takže... A ten jo. Už... Jo, on ví. Ty. No, tak, asi tak, no. Jako každý kluk, co už ví, že ho nemá jenom načurání, jak už ví, podle mě asi, no, to je taky fakt, no. A v těch 11 to už děcka jako věděj. Už naleže jenom na bříško a nehybou se, neříkej si, že jim je to příjemný. Já teď se sejdou dva cigáni, nekaž, Takže s rodinou to máš prostě složitý v tomhle ohledu. Máma, táta, Vlastně i sourozenci, co třeba babička, děda, byl tam někdo takhle v rodině? Jakože já nevím, by si, že zma, z, táta se na vás kdyby vykašlal, ten tam s váma mm -hmm. fyzicky nebyl. Sourozenci ty jsou mladí, že jo, takže tam se jako o tebe reálně ani starat No, nemohli, brácha, já, to je vlastně nevlastní brácha, to je od se kterým teďko je nějakých deset let. Jo, tak, ale ségra že... má stejného tátu jako ty? Jo, my okay, jsme samozřejmě vlastní, takže já jsem žil vlastně jenom s mámou, se ségrou a já. Je to takhle. Takže ta rodina prostě úplně jako se odstřihla, takže my jsme vlastně žili jenom s rodinou mámi, máma a, a, a její táta. A s babičkou a s dědou tak to je jako v pohodě, nebo ži, žijou vlastně, nežijou? Žijou, žijou, ještě jo jako <laughs> doufám. A kým, Přesně vlastně tak. Nejde. Ale uh, jasně, že to bylo taky takový, že děra mi volá, že hle, v novinách. Můj děrač se samozřejmě noviné, a tam samozřejmě jsem byla na půzatku, že jako uh, Hanka Zloun se dala na tak to bylo taky takový to, ale jako oni se nějak k tomu jako nevyjadřovali, víš. Vzali to líp než rodiče? Mm, jo, jako samozřejmě si říkali už k nám jako nikdy nechoď a tak dále, ale nenadávali ti, víš, nebo prostě nedávali ti takový to, že já jsem si myslela, že už je fakt konec mezi náma, jako to bylo jako, že tak silný a jako takovej mazet v tom, že já jsem si myslela, že už fakt jako nikdy neuvidíme. Ono se to dostalo mezi lidi asi rychleji než běžně. No se byla v povědomí lidí mm -hmm. už od superstar. Mm -hmm. Chtěla jsi být zpěvačka? Chtěla, no, chtěla. A už nechceš. Jo, tak já plánuju, tak teď jsem skončila uh, s tím, co jsem hmm. dělala, tak teď jako plánuju to. Tibor žida mi bude dělat Komu? Uh, mě? Písničku. Tak já se, samozřejmě, že se chci vrátit. Jako, jestli protože... se fakt vrátíš a dáš to, já vím, že já jsem Honičku slyšel milionkrát zpívat a jako vím, že ona umí zpívat. Ale víš sami... co mě... srdce jako v tomhle prostě nezapřeš, ty máš jako tóny a ty bys třeba mohla dělat za mě úplně brutální R&B pop, jako úplně no, já brutální. Sní, že chci, ale víš se mnou, že asi jako jedno, jestli mě bude nikdo znát, nebo jestli to bude poslucha, nebo nebude, mm -hmm. ale asi to, že jako já chci být, jsem teď šťastná a chci, aby, mě, aby, aby jsem dělala něco, co mě naplňuje. Mm -hmm. Samozřejmě. No prostě teď mě vůbec, mě to vlastně nebylo ani od začátku, ale jako musela jsem to dělat, když jsem se do toho dala a ty lidi mi nadávali, nemohla jsem přestat, protože bych jim dala za pravdu, že jsem udělala něco špatně. Mm. A hlavně i potřeš peníze že? Na život a tak dále, přesně zvláště, tak, že rodina tě tak. od, takovo odstřihne. Teď, když jsem se našetřela, mohla jsem skončit, teď samozřejmě uh, jako žiju s partnerem, který nás jako bude živit, že? A jako jsem to řekla špatně, jak nějaká zlata kopka teda, no, ale, tak jako... <laughs> ale jako, že se o, prostě o nás postará takhle, tak uh, já můžu, já si dělám třeba OnlyFans furt, který jsem si jako rozdělala, protože bych se na to vykašlala úplně, mm. že. OnlyFans ti jede nebo ne? Jo. Děláš jako, i že... escort? Nebo dělala jsi? Ne, já jsem ne? nikdy nedělala escort, nikdy. Já jsem se objevila na escortních stránkách, vím, že tam jsem. Ale já jsem si to fakt neudělala, nikdy jako. Já jsem psala e-maily, ať to prostě dají pryč, že vlastně to nejsem vůbec já. Mm. Že nevím, jak se to prostě tam jako dostalo. A tak oni bývají tady ty hrozně fake, jako že si zavolá, jdeš na stránku, přiznám se, že my jsme samozřejmě <laughs> za života. tady s partou, že jdeš, úplně koukáš se na fotky, říkáš si, že co to je, ta ten bomba, ne, ale a pak je nějaká stvůra třeba. No, že, no Ale jasný, já z měla takový štěstí, že já jako mladá holka vlastně jsem byla jako týnka, takže nemám udělaný prsta, prostě nemám skoro žádný tetování, já jsem měla extrémně moc práce. Že ani nemusela já vlastně ani, ten escort dělat. Já jsem ani nemusela vůbec jako. Ale ty, ty jsi prošla obrovskou proměnou co se týče vzhledu. Jo, jo. Rane, jako to musím ty říct. To říká já. hodně lidí, ale já se vlastně ani jako neuvědomu asi. Ty si totiž, jak jsem ti říkal na začátku, ještě jsme začali točit, z tebe se jsem tě viděl vyloženě naživo i v době, kdy si vůbec nic netočila, měla z jiný vlasy, jinak se zvoblíkala, trošku jinak si i mluvila a teďka, a ty máš obrovský rozdíl i v tom, že dřív si byla taková jako takhle. Chápeš? Ani zneřešila nějaký ještě. No, prostě folka no, a teď najednou prostě jako jo, dělám nové, dělám si svoje. Že jako je, je, to, je to cejtit v tom, je to cejtit. A hlav, hlavně, mi přijde, že uh, ty jsi byla hezká holka vždycky, ty jsi byla hezká holka i předtím. To, jako, to nikdo nemůže spochybnit. ale, že, ale teď to umíš jak kdyby Ježiš víc prodat. Teď to umíš prodat. Ty jsi měla to samý jak kdyby předtím. Jenom jsi to prostě, byla jsi holka zlou, prostě v pohodě, já si dělám svoje, jsem prostě... No, asi, asi jo, no nějak... A teď, teďka asi. už máš, když to řeknu, jako na narovinu hnusně, ale máš prostě Chceš vypadat dobře, chceš být sexy, chceš mladá, chceš to prodat. No jasně, že jo. A děláš to? daří se to. Natálka přišla hned první věc, co ti řekla, že ty jsi hrozně hezká. <laughs> <laughs> ale víš co, ale ženský se strašně vážíš, protože mě píše denně prostě x uchyláku, to bylo určitě taky. A... jaký píšou chráci, že vás to <laughs> <laughs> A jako samozřejmě, že jako ti napíše, že jo, jsi hezká, abych s tebou dělal toto a toto a jako to vlastně jenom se na to podíváš, dáš jako zpátky jako uh do domečku, jak se mm. říká, a prostě neřešíš to, ale když si řeknu vlastně jako taková holka, která je prostě úspěšná a nemusí vlastně jako dělat žádný je to, takový, je to hezký, jako. A dokáže tě potěšit i vlastně pochvala od chlapa? Neříkám nutně o nějakého uchylného blázna na Instagramu, ale jako, Pokud že... to ten chlap řekne fakt jako hezky a neřekne to s tím podtonem, že jo, chtěl bych tě jako tak samozřejmě, že tě to potěší, protože nekouká na tebe jenom na takový uh, plátek masa, který, uh -huh. který by si jako ostejkoval, ale jako s respektem na tebe kouká, takže to jako, to ocením, to jako se mi jako ráda, když mi to třeba někdo řekne. Líbíš Říká... se sama sobě, máš se ráda? sebe sebevědomá? Měla jsem s ní strašný velký problém, protože vlastně, když uh, jsem byla v obklopení holek, které jsou vlastně uh, jako celý udělaný, vlastně víš, mají prsa prostě velký a mají hezky jako vytvořený obličej, hezky plasticky a mají jako prodloužený vlasy a velký zadek brazilský a tak dále, <laughs> tak si potom jako říkáš, že uh, já jsem třeba točila s takovou holčinou, byla fakt jako nádherná, ale pak si jako vedle ní stoupneš a a jako díváš se na to, víš, a říkáš si to, tak já mám malý prsa, já nemám tak velký zadek a já nemám úplně jako udělený obličej vůbec a... A tě to v tu chvíli, nebo ne? Jakože se cítíš jako vzhledově něco méně? Samozřejmě ne jako člověk obecně, ale jakože vzhledově připadáš se jako Hele, něco jako, něco jako míň? asi jo, v tu chvilku tě to jako nějak jako pohltí s tím, hmm. že si nepřipadáš pak vůbec jako hezká, protože samozřejmě, že si myslíš, že ten chlap se bude dívat 100% jenom na tu holku, protože mu bude připadat víc sexy. Teď to mám už jako jinak, samozřejmě, že mám si myslím to zdravý sebevědomí, ne úplně furt, furt na tom pracu, protože jako je to těžký to asi úplně jako najít, ale i doteď mám prostě pochybnosti, když třeba můj chla se otočí za někým jiným, protože a se otočíš, jak já se taky občas jako otočím někde jinde, to jako není nic, z čeho bych měla dělat z blbou žirafu, ale pak jako se podívám, na jako holku se otočil a srovnávám strašně. Mm. Což je strašně velký problém, prostě já to nemůžu prostě dělat furt. Proto na tom pracuju, s sebevědomí už jako mám rozhodně, když si to srovnám s tím, jak jsem jako působila, nebo jak se vlastně říkal, tak to jako stoprocentně. Ale furt to není tak, že si řeknu, jo jsem se sebou úplně jako spokojená a jsem se sebou úplně jako šťastná. Jak se měla ty třeba? Teď jsem chtěla říct, že to asi nemá jako žádná holka, že by byla úplně spokojená, jako v modelingu. Nej, no. tak... Ne, ne, vůbec. Ježiši maria. Fuck Právě v tom modelingu všechny modelky mají hrozně nízké sebevědomí, protože jim neustále jako agentury říkají, že co by měla zlepšit že pro tohle není dobrá, že pro tohle je lepší, ale pořád jako zhazují, mě se hodili několikrát za fakt, můj vzhled, ja. fakt několikrát, A jak to brečela přijímaš? jsem hrozně, yeah. když jsem byla malá, že jo, já dělám modeling od 13, Ty tak Takže A teďka, jako třeba příklad, když já nevím, by se mělo dít něco takového, jak bys to vzala? Teď už si to asi ke mně nikdo nedovolí. Že už má jako respekt, že už máš v tom mm -hmm. modelingovém světě mm -hmm. natolik velký jméno, že to nedovolí. Mm -hmm. Stává se vám třeba někdy na place při točení, nebo stávalo se, že já nevím, ti třeba by nedali příklad, zrovna u tebe je to jako blbost, ale že by ti třeba řekli, že jsi tlustá, nebo víš, jako něco, že by takhle také měly nějaký jako nároky na vzhled, který no bys kem... třeba podle nich nesplňovala? Ke mně naštěstí ne, ale samozřejmě, že. Uh, to bylo občas jako hnusný, ale když ta hračka byla těžka tak se tam ty jako chlapy jako řekli a jako smáli se jí. Jako, že třeba tlustá, hnusná, že má něco velkého, malýho Třeba a tak prostě dále. neumí jako líbat a nebo něco takového. A já pak samozřejmě jsem se snažila víc, aby tu holku se jí snažila, Já jsem se tu holku snažila prostě jako pozbudit, aby prostě dala mm -hmm. lepší výkon. Protože když ona neudělá tu scénu dobrou, tím pádem ta scéna bude opesá na hovno. A vlastně trpíš. A trpím i já, mm -hmm. protože já pak nedostanu třeba další práci. Protože tomu klientovi se nebude líbit. To Je video. Jen. Celý. Takže jako smáli se samozřejmě, no, samozřejmě, že některé ty holky, každá žena má celý ty, když mám taky, prostě já jsem hubená, nebo ty máš třeba mega pruchý A já jsem nikdy neměla, já jsem vždycky měla prostě to vystouplý takový ten, takový ten podbřišek, víš, který prostě máš. A já, když jsem se jako natočila z boku a fot, fotili jsme, samozřejmě, že jsem to úplně celý jako tak dala do sebe. A já jsem se vždycky kontrolovala, vždycky, ale prostě nikdy to není, jak říkáš, dokonalý vůbec, no. To je crazy. Mimochodem s tím sebevědomím, tak pomohli vám oběma dosažení nějakých cílů v kariéře? Že třeba příklad, ty jsi prostě jako brutálně, říkám záměrně byla, že to v tom nechceš pokračovat, ale byla si brutálně úspěšná hračka, jakože ten start byl obrovský. Jo, já jsem... Promiň, povídej, povídej brutální start, prostě fakt jakože za tak krátký úsek si stihla toho hrozně moc, ty seš ve svém světě taky prostě už velký jméno, tak pomohlo vám tady to třeba se zvětšením toho sebevědomí, se zlepšením toho sebevědomí? Protože ani jedna na mě, když s váma takhle mluvím, tak nepůsobíte vůbec jako slabý osobnosti. Vím, že oběma, že tak my se známe, my se známe, vím, že vám můžu říct v podstatě cokoliv a fungujeme normálně ale zároveň mluvíte o tom, že třeba se týče toho vzhledu, těch nároků na sebe, tak tam jako nejste úplně si sami sebou jistý. Tak pomohla vám vaše branže v tom, aby se to trošičku zlepšilo? Nebo cítíte, že jste furt ty samý malé holčičky, prostě který se necítějí prostě dobře sami se sebou? Tak se začneš? Tak jo. <laughs> jsem bylo hrozně dlouho to otázku, ale já měl, že jste to přesně pochopili. Hele, asi jsem jako sebevědomější, než jsem bývala. Myslela jsem si, že když vyhraju světovou soutěž krásy, takže budu jako královna, ale pořád to sebevědomí není takové. Já se občas na sebe podívám do zrcadla a říkám si, Ježíš. tam bys měla být jako. <laughs> Že? No jako obě, jako, obě dvě jste krásní holky, takže... U, u... Jsi taky krásný, jsi to jsi. Já to říkám teď celou dobu, tady poprávám hodinu ty otázky, čekám, krásný. až mi to řeknete. Ne, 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 ne. Ale je to teda jako lepší? A ta, určitě. Určitě má na tvým vyšším sebevědomí zásluhu tvoje práce, je tak? Ano, hlavně i to, že na sobě já makám. Což je taky další věc. A ty to máš jak? Jakože cítíš, že fakt třeba ta práce, to, že vem si ty se fakt jako úplně ukázala celá, ukázala se ve chvílích, ve kterých jako se moc lidi nechtějí úplně ukazovat. Takže ty reálně si fakt dala, šla si zkouší na trh doslova. No. Tak cítíš, že ti to pomohlo třeba s tím sebevědomím, že teďka jsi díky tomu víc přesně ta biznismenka, ta cigánská biznismenka, co jo, ale, dělala, ale tak my se usmějeme, tady, ale jako ono tak doopravdy, jako já samozřejmě, že to pomůže, protože já když jsem poprvé šla na začít to video, tak já jsem prostě přijela s autobusem do Prahy, šla jsem si na testy, prostě šla jsem na tu vilu tam velkou a tam vidíš jako, já jsem tam viděla spoustu prostě nahých chlapů a ty, ty kameramaní a všechno Já říkám, ty krása, kam já jsem si to dala. Říkám, to katastrofa, to nezvládnu prostě. No, zvládla jsem to, ale potom jsem se prostě rozbrečela a říkám si, no, šílený. Já jsem se podívala na to video a tam jsem zřejmě... Uh, já jsem vypadala prostě jak taková jako šrá když si tak jako vezmu, víš, já na vlasy, žlutý, protože úplně mi to kadeřnička špatně udělala. Uh, vypadala jsem prostě tak jako trošku hm, hodně jako dětsky a já jsem chodila do fitka prostě furt, já jsem makala strašně prostě. No a potom jsem se dostávala do produkcí, kde se nedostaly holky, třeba za 10 let, co jsou v poru, já jsem se tam dostala během tři měsíců. Co? Jo, já jsem prostě o, fakt jako u velkých produkcí a já jsem mohla i teď být úplně ještě nikde jinde. Kdyby, kdyby se... si točila dál. No. Točila. Takže to sebevědomí ti to muselo prostě pušnout. No jako ho, hodně, dost, jako taky. fakt, že jako o dost. A no jako jasně, že mě to trošku jako, no mrzí, nemrzí, já nevím. Jako, jasně, že bych to chtěla třeba zažít nebo chtěla bych vidět, co bych zažila, kdybych to ještě dělala. Vím, že už to nebude, protože já se k tomu jako nechci vrátit už nikdy a jsem prostě takhle jako, takhle je mi jako líp, ale no byl by to si myslím bazec, teď bych má, byla možná někde v LA, prostě na nějakým natáčení <laughs> nebo něco takového. Samozřejmě, že to v tu chuku, užíváš, protože v tom zahraničí jsou produkce, kde se o tebe prostě pestarají, jak prostě fakt o královnu, že tady to máš, takže oni ti řeknou přivez nějaký věci a tam ti jako prostě oblíknou odeštočit a tam prostě tam máš fitting den předtím, že jako fakt ti udělají jako hezky vlasy, hezky ti namalujou, Co? oblečení prostě, dávají ti své oblečení. Je to a hodně zná ten rozdíl? Jo. Je to tam, fakt velký. Tam řekne, že máš žízeň oni ti dají uh, redbullu brčkou prostě a dávají ti napít prostě. To je, <laughs> jako fakt je to hezký je to pěkný. No, takže, z amerického filmu nějaký no. <laughs> Takže ty české produkce to nemají, ale ty zahraniční, jo, takže mi to hodně zvedlo se to máš pravdu. Tak Co? to probereme na Hero Hero. Yes, já mám <laughs> dotázky, je, strašně to strašně <laughs> Děkujeme ještě jednou, že nás sledujete, podporujete, mimochodem děkujeme za obrovský čísla, obrovský nárůst na všem, ať už je to Hero Hero nebo YouTube, jste skvělí, jste úžasní. toho vážíme. Milujeme vás, taky děkujeme všem hostům, ať už zúčastněným nebo těm budoucím a... Jdeme ve stylu to je tady... <laughs> Chtěla jsem se zeptat, jestli máš kamarádky i v pornoprůmyslu. Já jsem se včera koukala na internet a viděla jsem, že jsme nějaký hrot z Daisy Lee. Co se tam stalo? Víte, co je to celé fakt... nejhorší, že jak o tom mluvíme, všichni tady máme telefony, tak se nám to bude automaticky nabízet. Jo, jo, na TikToku. Jo, mm -hmm. Nevím, jestli jako partneři ve vztahu, ale minimálně hodně frajerů ti musou nabízet různé trojky, swingers akce a tak a to minimálně se muselo stát, že to někdo buď napsal nebo řekl. A investuješ nebo jež do něčeho? Já samozřejmě. No a jo, no. můžou po jako mít spolupráci s nějakou velkou firmou? Třeba 400 táců. Co Nebo já bych bym... dělal ty, kdybyste ja. takhle viděl svoji holku s chlapem? Já bych do vztahu... No, Imperium si můžete udělat vlastní je <laughs> grana ale jo, bo... Ale už si dáš 400 někdo jako za no, sex, jo. za jeden no. sex tak to je dobrý auto. Jako. No. To si nedělám srandu. mě přišla skrz agenturu, která mi jako řeší spolupráce. Jak mi přišla nabídka na. Ale tohle přesně jsou ty feťáci prostě. Já jsem zrovna vod, do Itálie a tam jsem točila pro tu velkou prostě produkci, kdy to bylo pro mě strašně prostě jako důležité, abych tam byla, abych byla fakt jako ready a připravená. Takže je ten, ať tady nemluvíš, že já jsem tam dělala zlé. <laughs> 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 Jaká byla tvoje zkušenost se Superstar? Proč jsi tam do toho šla? Jaký z očekávání? A jestli se třeba pak vyplnilo, anebo naopak se nenaplnili? Takže, já jsem tam šla proto, mi tam posílali, hej, mě dávali takový peníze za to, abych tam šla. Já jsem se životě neponížila takhle, abych tam šla, aby již vůbec. Takže já jsem jako čekala, přesně na to, mi bude těch 15. Abych se tam mohla přihlásit. Oni ti vyložně řekli, vybral si špatnou písničku jo, mohla ve finále. a potom já si, co ty jsi to nevybrala. No, sama. Ano, a já si, já úplně, se. já si úplně říkám v té hlavě, hej, tak mám teď do toho mikrofonu říct, že jako jsem si ji nevybrala sama, nebo mm. mám držet hubu. Mě by tak, to vystřihli.